20 kamarádů šla ve silnici. 20 kamarádů z téhle světnici. 20 kamarádů vedle sebe má. 20 kamarádů. Je víc, než zůstat sám. Pak to, Františku, vidíš? Jo, vojáci na nádraží a přitom žádní cestovatelé. Zřejmě se tady pletou železničářům do řemesla. Ale proč? To přece nemůže být jenom nějaká náhoda. Na železnici musí být pořádek a nikdo nikde nesmí překážet. Kdo se bojí zeptat, nic se nedoví. Takže, Františku, jde se na věc. Teď už víš, že existuje taky železniční vojsko. Co tam vojáci dělají, to řekneme tobě i tvým kamarádům. A ukážeme. V armádě máme letectvo, máme řidiče všech možných druhů vozidel a bylo by přinejmenším divné, kdybychom neměli železničáře. O důležitosti dopravy lidí a materiálu si snad nemusíme povídat. Ale železnice, to je taková spousta kvalifikované práce, že se to snad ani nedá vypočítat. Jak a kde se to vojáci všechno naučí? Tak tady je jedna z těch mnoha škol pro vojenské železničáře. Vypadá to jako zajímavá hračka, že? Ale vůbec to hračka není. Tady se učí specialisti, kterým se říká sdělováci a zabezpečováci. Právě proto, že není hračka správně sestavit vlakovou soupravu, a nejenom jednu, že není hračka zajistit přesné a včasné odjezdy, průjezdy a příjezdy vlaků, že není hračka zajistit vždy a všude na tratích bezpečnost lidí a materiálu, právě proto se výpravčí a další specialisté učí nejprve na tomto modelu. Tady není nějaká chyba tak nebezpečná jako ve skutečném provozu. Že nikdo učený z nebe nespadl, to platí o strojvedoucích taky. To už jsou dopraváci. Tihle už mají celou teorii o lokomotivách patřičně nastudovanou a pustili je k ovládacímu pultu. Ale napřed zase jenom k trenažéru, aby si pořádně všechno omakali a naučili se správně zacházet s těžkou, silnou, ale taky citlivou moderní mašinou. Už na trenažéru se zjistí, kdo bude dobrým a šikovným strojvedoucím, kdo s těmi stovkami tun za sebou dokáže zacházet s plným využitím tažné síly lokomotivy a zároveň přesně a jemně. A teď se aspoň na některé z těch sdělováků a zabezpečováků a dopraváků podíváme v praxi. Vojáci jako posunovači. Thank you.
Vojáci jako výpravčí i jako vlak vedoucí. A to jako, to neznamená, že by si jenom tak hráli. Jak je vidět, sestavili a vypravili opravdovský vlak na opravdovském nádraží. A vlak opravdu jede na patřičné místo určení. Vojenští železničáři, tak jako ostatně všichni vojáci, se ovšem připravují především pro mimořádné úkoly v mimořádné době. Proto musí umět rychle a důkladně opravit poškozené vagóny. To musí umět nejen opravit, ale třeba i z gruntu postavit poškozenou nebo zničenou trať. A to v co nejkratším čase. Takzvaní svrškaři a kolejáři, a říká se jim taky dohromady stavaři, mají zvlášť důkladný výcvik. Odborností je u nich hodně. A ten výcvik je náramně užitečný i pro naše národní hospodářství. Proč? Protože nestaví trať jen tak od nikud nikam. Vždycky v přesném čase a precizně udělají generální opravu některé trati, která to už moc potřebovala. Už toho bylo sice dost, ale vojenští železničáři by nám určitě právem vyčetli, že jsme zapomněli na velice důležitou profesi. Na mostaře. Těch mostů, co už postavili nebo opravili, spolehlivě a přitom se jejich časy vždycky měřily na minuty, protože to byl výcvik. My se na ně ale tentokrát podíváme při vyloženě mírové práci a zase to je důležitá pomoc našemu hospodářství. O stavbě Barrandovského mostu se už hodně psalo a hodně mluvilo v rozhlase i v televizi. Víte, že tuto složitou a pevnou konstrukci stavěli vojenští mostaři? Jejich podpisy byste našli i na mostu do Tróje, na dálničně železničním mostu v Bratislavě a vůbec po celé republice. To víš, Františku, že to nebylo o vojenských železničářích všechno. Ale už víš aspoň to, že jsou mezi nimi sdělováci, zabezpečováci, dopraváci, svrškaři neboli kolejáři neboli stavaři a mostaři. Takže naschledanou příště u hláskařů.